jedna větší cibule. Co s ní budou dělat? Čarovat. Všechno jsou staré vánoční čáry. Teresko, já se těším, jsem tak ráda, že přijdou. Však jsem ani nedoufá. Trvalo mi pěkně dlouho, než jsem ten případ z vánoční růží všechno, zašmaruje. Vždyť se něco nedokázalo. Jde radši pro tu cibuli, ať máme všechno, co potřebuje. Taky to olovo na slévání. Dobrý večer, máte dobrý řík? Dobrý večer a veselé Vánoce, princezno Růženko. Petře, ještě tři den, dnes rozkvete vánoční růže. Nesmíme přeci zmeškat kouzlo. Půjdeš do zimní zahrady a počkáš u ní, však víš, kde ji máme ukrytou. Jakmile spozoruješ, že poupě začíná pukat, rychle pro mě doběhne. Nikdo nesmí mít ani tušení, že růže je tady. Jen my dva. To kouzlo poznáme. Jen my dva? Spolehněte se, princezno. Tady cibule a tady olovo. Je, Petře, ty už jsi tady. Střelíc na házení, půjdu si vypůjčit trubku pana krále. Teresko, musím vám něco říct, něco důležitého. Jde o vánoční růži. Kde je? Tady v zámku, ukrytá v zimní zahradě. Kdo jsem dal? Kdo jsi? Princezna Růženka. A kdo jsem přinesl? Já? Petře, že se nestydíš zradit Markétku. Teresko, musíme se domluvit. Dnes ještě bude rozkvete kouzel na vánoční růže. Potřebujeme, aby v té chvíli byli kolem ní všichni. Princeza mě do zimní zahrady poslala poutě vídat. Až začne pukat, doběhnu pro vás, aby potom přinesete sem. Už jdou, už jsou u brány. Vinšujeme veselé Vánoce. Markétko, to jste hodně, že jste přišli. Posaďte se, co nám řeknete? Začněte radši čarovat. Na to jsem nejvíc zvědavá. Tak na co nejdříve? Na zdraví nebo na vdávání? Na vdávání. Ale vy se nějaká nedočkává. Já se vdávat ani žít nebudu! Já taky ne. Máte střelíc? Takže bude začínat? Já první. Tak dobrá. Nevdá se. Tak doteď. Tak třeba paníka. Nevdá se. Nevdá se. Teresko, zkuste si to taky. A pokvete vám dlouho.
poslední pohádka. Představíme si herce. Pasáčka hrál. Jiří Pop. Teresku. Sněhurku. Eliška Mačáková. Markétku. Adéla Urbanová. Růženku. Markéta Rollerová. Pepíčka. Sůlka Hlubková. Laninku. Klára Urbanová. A vesnické děti. Viktor Rosek. Lidé Hruzí. Halo. Halo. Kým? Pojďme.